V pátém ligovém kole se Sparta představí na půdě poslední zbrojovky Brno. Ta se v nové sezóně herně i výsledkově trápí, na což reagovala odvoláním Svatopluka Habance z postu hlavního trenéra. Jenže Spartané dopředu rozhodně vyhráno nemají. Proti týmu bez hlavního kouče nastoupili v minulé sezóně v Jihlavě a výsledek máme všichni stále v živé paměti. Tak pro nás je to tak, že samozřejmě je to nepříjemný, protože, jak si říká, nový koště dobře mete, ale já si myslím, že tam zůstali asistenti, že tam zůstal Richard Ostalek, jak si říkal, s panem Přerostem, mám pocit. Může se nám stát cokoliv, může tam prostřídat hráče, udělat úplně jinou sestavu a hlavně asi budou to mít založený na motivaci, bude chtít namotivovat, protože přijede Sparta a oni si určitě budou říkat, že v minulé sezóně Sparta venku pomalu ani nevyhrála, takže určitě budou chtít nás porazit a překvapit a navíc ta bilance v posledních letech v Brně není úplně ideální, takže určitě se na to budou chtít připravit. Zbrojovka na startu sezóny doplácí na absenci opor Zavadila s Hřezníčkem, které v letní přestávce vyměnili brněnský dres za ten opavský, respektive plzeňský. Dva jasný faktory, prostě Pavel Zavadil, líder týmu, který chybí strašně a chybí góly od Jakuba Hřezníčka, takže to si řekl velmi dobře. Tak já jsem se byl podívat teďka v Olomouci, jak hrála zbrojovka v Olmiku, za 14 minut to bylo 3-0-3. Nebo 3-0 pro Olomouc, takže ten zápas jim úplně nevyšel. Já bych se přiznal, jak jsem to trošku čekal, že budou mít problémy. Nemyslel jsem si, že až takový hned od začátku, protože ten los neměli zase tak strašidelný. Ten teprve čekají ty opravdu těžký zápasy a jsou dohle s jedním bodem a budou to mít ohromně složitý, protože Zavadil sice měl svůj věk, ale byl to pořád pro ně velmi platný hráč, asi nejlepší a nedokázali ho zatím nahradit. Sparta se v Brně bude muset obejít bez zraněných Kai, Plavšiče, Nestora a Michala Kadlece. Utkání na stadionu v Srbské ulici začíná v sobotu v 17 hodin a živě ho vysílá O2 Sport.